Určitě to nahrává. Pomalinky se to přehrává. Já ti ukážu. Pomalinky se to nahrává. Pomalinky. Ano, už se ti krůtí, už se ti krůtí. Ano, budeš vyneš vteřinku. Tady posuneme se nazadu. Tady máme filmotéku. Tak, šup a jdeme dál. Ale do kolečka, do kola. Počkej, tak on celé se nahrává, tak ho nebereme. Tak jdeme dál, jdeme dál, ten úsměv, je krásný, na to se zastavíme, krásný. A jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál, a pomalinky, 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 pomalinky. Pomalinky se posuň a nahrávej. Nalej nám, nalej nám. Kde se nám nalije, Víťo? Mám si nalej sám? Jo. Tak příště. Vždycky zavolat. Jedu. No. No, to nejdeš, ty to potřebuješ tady. Jo. A nevím, co si mám čím chceš? Ne! Tam by se chtěla podívat. Hole, kurňa, kluci, ukáž, jak to vypadá. Tak co, končíme? No. Tak to tady zmáši to červené. Zmáši to červené. No. Pomalinky choď. Pomalinky. Jdeš rychle, musíš pomalu. Heli. Tati. Nalévám, nebo jiný.
Nalévám střelicový, zabírej to. No, ukáž na to što, na to nalévání. Máš to tam. No. A ostré, abys to měl. Jsi ty ruky netřepali, musíš pěkně. Na zdraví, na zdraví. Počkej, jeď ti dopí. Natoč tady ten, tu cedulu. Máš to natočené? Jo. Máš to tam. Tak, na zdraví. Dopí, pí to. Za to budu se vystřít, 30 roků. Ano. Mami, otoč se na mě. Pane kameramana, já jdu projdu. A teď vás dva natočí. Matka má amu. Ano, to nenatáčí, to radši netočí. Pane režisér. Pane režisér, to radši netočí. To radši Posledně ty prdej už tím, už toho nech a hotovo, končíme. Požijete, musíš to rožnout, Jo, ono se to rožlo. Tak, šup, do ruky. A jdeš to rovno a už běž, už choď. Pomalinky, ale pomalinky. A vy jste měl ostré? Zase takový odpůrce se strapil, ale prostě mládí. A teď jim kuřečka. Hezký. Thank you.
Zase na ty vědy. Ty jsi takový velký kameraman. Pravě dělají už ty sklepiony za zdí a Anka ho tam a má další línu na zdí a bere to stane. To je to tak nedělá. A už je to tady. Tak, výborně, ano. Hodíme. Tak, začínáš. Pomalinky. Já to nic není. Vážte se inteligentně, budete na televizi. U někoho nebo některé. Ukaž, jak to vypadá. Display potřebuji vidět. Český. Co? Český. Český? No, teda anglický, takže to anglické. Já vím, jak to, že to jsou ty žil, který slavné, tak oni to odbírají. Nestihnu ani za 5 minut. Ty máš kafé, to je moje. Já jsem učinil jak já. Víťo? Mě to pouze já ti za dvě hodiny já vím, co myslíš, ale tak to vlastně rozdělené nebude. Tak říkáš, ale já bych to rozdělil jako velkovýrobce a velkovýrobce, ty výstavy. To jo, jako, ale my se nemůžeme rovnat velkovýrobce. Já vím, ale... No tak se. Když to tam není, tak musíš dělat tu osvětu a ty lidé to vysvětlí.